Nepotřebuješ vůbec baterky na to. Opravdu je tam všechno, je tam Berlín, je tam cesta Ústí nad Labem a tak. Já budu moc ráda, když si sednete tam vzadu. A zase strašně známe youtubery, když řeknu, že to pivo je dobrý, dáte mi to za půlku. Čau, tady Plešatý, já vás vítám u dnešního videa. My jsme se s Matějem Horňákem a Davidem Kubertem rozhodli, že spolu pojedeme do Berlína. No a že o tom natočíme video, který si pak každý sestříhá podle svého a hodí ho na svůj kanál. Což je tohleto video. No ale David teď volal a říkal, chlapi, sejdeme se nejdřív na pumpě. A já pro vás mám nějaký překvapení. Jsem na to hrozně zvědavej. Tak jedem. Čau. Čau, ahoj. Takže kluci, jak to provedeme dneska všechno? Já nevím, pojedeme do Německa. Výjimečně. No. Tak jsem si na vás připravil takový zajímavý věci. Ne. Zajímavý úkoly. Aha. Čím se začínám bát? Ne, já se pojím. Nebudeme losovat, já už jsem vám to vylosoval večer. Musíme se dopravit do Německa na televizní věž. Do Berlína. Protože Berlín já neznám. To není jako když půjdu do Mnichova, tam to znám každou ulici. A každý půjde ten jiným prostředkem. Co? Nejvíce směje na vůd a teď na tom nejhůř. Počkej, tomu dojdu. Jasně. Ty, protože furt říkáš, že jsi pořadek socka. Ne. Takže jedeš sockou, kámo. Ne. Ty jedeš sockou. Počkej, nesmíte mi protestovat. Může taxíkem? Ne, žádný taxíka neplatí. Platím jenom socky. Počkej, a kdo platí? Ty, jo? Já platím, ale jenom socky. Takže autobus zaplatíš. Už mi toho moc nezbývá. Ale co se děje, jak se stěje? Vlak. Dobrý. Matěj, protože je ekologista. On má rád eko. Aha. Žádný plýtvání prostředím a tak. Tak pojede Blablatárem, což je na stopa. A Davut pojede elektroautem. Já chci jen elektroautem. Počkej, ale můžu si to vyměnit? Ale on to možná tušil a není moc překvapený, ale on bude překvapený z jedné důležité informace. Máš s sebou komorníka. Za chvíli ti přijede autokam. Dobře. Můžu i agregát pro mě. Máš tady jednu podmínku, nesmíš používat navigaci. To ti přinesu. Mám svoji navigaci a nesmíš používat data. Můžeš si jenom telefonovat a nesmíš telefonovat, kde jsi každému. A komorník je bude hlídat. Aha, takže za chviličku přinesu navigaci, momentíček. Davide, můžeme si to vyměnit, já chci jít elektrickým autem. Jenomže komorník jde po něm. Já chci jít elektrický. Ale Davide, pojedeš sockou a já elektrickým, co říkáš? Chceš jít sockou? No, sockou, normálně, prostě MHDčkem. Autobus, vlak. Autobus, vlak, metro. Cokoliv, prostě jezdí. Já nevím, metro. Metro, je v Berlíně metro? Nevím, to zjistíme, já nevím co. Každopádně sraz je na televizní věži. Okay. Televizní věži. Tak jo, tak jdem. To ne, to nechci. Takže já tady ještě potřebuju předat navigaci pro Davuda. Navigace je tady. Ne, vážně. Tady máš navigaci. Ale funguje to i bez baterek. Nepotřebuješ vůbec baterky na to. Prostě zalistuješ a hned to víš. Je to upravený vydání z 54. Babička nic jiného na půdě neměla. A já mám pocit, že už tenkrát počítali s těma nabíječkama na ty elektromobily. Takže tady si to prostě vyhledáte. Je tady všecko, ne, je tam celý svět, ale Německo tam je taky. Výborný. Opravdu je tam všecko, je tam Berlín, je tam cesta Ústí nad Labem a tak. A ta dálnice, ta už tam stojí léta. Takže to je vaše navigace, nic jiného se nesmí používat. A sraz máme na televizní věži v Berlíně. Jestli tam nevěříte. Ne, berlínský zdi, tam je hlavně berlínská zeď tady v tomhle tom, jo. Já jsem koukal, že tamhle stojí nějaký autobus. Já se zeptám, jestli mě ten řidič neodveze, protože já fakt nepojedu s cizíma lidma v autobusu. Dobrý den, prosím vás, jste tady volný, čekáte na nikoho, nebo? Máte čas a hodil byste mě do Prahy? Já nevím, platí to kolega, říkal, že mi platí autobus, tak řekněte si cokoliv, on to zaplatí. Za 5 000, no tak super, tak jestli mě za 5 000 hodíte do Prahy, tak já jedu, platí to kolega. Dobře. Super. Celý autobus mluvím pro sebe, jo? No tak to je bomba, to je pecka. Tak kluci, můžu s váma? Já vím, že máme stopem, ale aspoň do Prahy, ať mě hodí, protože tady si ty díry jako je někam. Víš, ale já nevím, dáš mi na tu půlku? Jo. OK, tak jo. Prosím vás, já potřebuji na hlavák. Na hlavák. A jsme všichni teda. Jsme všichni, no. Takže jdu na hlavák. Já jedu na hlavák, no.
Ale já jsem to zkusil, tady pán stál a Kubrt říká, hele, platím to a musíš jet autobusem, no tak... Takže byla... platí Kubrt, tak se řešíme? Jo, oni jedou sami autobusem, jo? Kdo to zaplatí? Co to bude stát? Vy jedete sami autobusem, jo? Já to platit nebudu! Vy jste blázni, tyva. Vypadá překvapeně. Vypadá nečině, já jsem protestuje trošku s tím, že jenom tím. Já myslel MHDčko, socka ty vole. Ale tak teď jsem to proklet splatí to Kubrt, takže mi asi tu čtyřku dávat nebudeš, no. Paráda, to jsme zkoukli. Já jsem myslel, že mi zaplatí Kubrt, ještě tě stanu o čtyřku, víš. Ne, takhle. Tak já vidím, kolik vyděláváš, jak děláš ty auto, jak jsem si říkal. Co já chudák youtuber, jo. Jo. Já jsem vždycky ve škole, když jsme jeli na nějaký školní výlet, tak jsem chtěl sedět tady vzadu, jo. A tady to vždycky obsadili ty největší sýkři, já byl šprt, jo. Jo, tak teď si to užiju. Tak to já vzadu teda seděl vždycky. Prej se mi to jede, když si jdu Géčkem, mi řekl teď. Ale já mi ještě se jdeme vykoupat, kámo. Takže kluci, přeju vám šťastnou jízdu. Na kartu můžete tankovat, koupit si nějaký jídlo a občerstvení. Můžu si zeptat, co v tom je za motor? To je nějaký čtyřválec, pětilitr, respektive 5,2 obsah. 5,2 obsah, tyjo, tak to možná jedeme, to možná máme lepší motor než Kubrt, ne? Ne, výkon to má jak dávka. To by 8 válec a 6,3, nebo 6,3. Aha, tak zase nás to ufnul. Já už ani nevím. 5,5 litr? A výkon? 140 kg, 190 kg. Tak to bude mít David asi silnější. Říkám, to je jako dávka. Já se přiznám, já jsem v životě nestopoval, takže pro mě to je dneska úplně novinka. Já doufám, že chytnu nějakého českého řidiče, protože na jazyky taky jsem zrovna nejsem úplně expert. Nebo řidičku, kdyby si chytnul. A nebo řidičku, no. Řidiček na řidiček se dost bojím, takže jo? Asi. Tam jako... Alebo ideálně, kdyby ještě někdo znal, jako, to by bylo úplně super. A tak to se nedá vyloučit. No, uvidíme. Nechám se překvapit, jsem se trošku nervózní, moc jsem noci nespal. Já taky ne. Já jsem vůbec neviděl, co nás čeká, jako, a když David říká MHDčko, mně bylo jasný, jakmile to řekl, jako, že prostě já jedu autobusem, jo. A tohle je pohodlný docela, takhle by mi nevadilo jezdit autobusem. Prosím vás, já když jsem jel posledně autobusem, tak mi pan říct, že chtěl stavit u Mekáče, zajedete mi tam? Ne, když mě pozvete, jo, se, jo, dobře, tak prosím. Je tady Mekáč? Super, hele, pán vysíští na Mekáč, já mám radost. Tak takhle má vypadat autobusová doprava, že si prostě ten cestující řekne, potřebuju do Mekáče, bum. Ale zase mi budou lidi říkat, že polikám na kameru, jo. Mně to furt někdo mít píšet, jo. Jedu 70, ale nevím kde, ale vesmírný muž vybil někde baterku. Mají jenom 58% nebo 58 km dojezd. A my se tím jdeme vykoupat do Tropical Islandu. Jo, výborně jsem se nasnídal, tyjo. Otázkou, jestli i tohle platí David. Ale když to platí David, taky jsem si mohl vzít větší autobus. Ale co tam děláš? Pojď, počkej, co není čas, co tam děláš? Musíme jet. No to nemůžu, počkej, tam je pan řidič. My spěcháme, není čas? Takhle, šup, žádný cigárko, jeden. Vole, rychlej cheeseburger. Ježíš, já vám ho nevzal. Tak co kaštaní? Dopravní podniku se vždycky říkalo cestujícím kaštaní, anebo platovajec ještě. A tady to stejně stojí, to je moc daleko, jsme neodjeli, kluci. Čau, tak já jedu autobusem. Hele, a koukněte, kdo řídí. Normálně Matěj Dolňák. Dolňák? Ty se rozprav, myslíš Horňák. Ale koukej. Co je? To není možný. Ty to řídíš. My ti to svěřili. Svěřili, jo. Jak to jede? Motor je dobrý? Jo, je dobrý. Studený start jsem neslyšel, jinak dobrý. Vyroz stávu, vyroz stávu.
Chápete, že Matěj řídí autobus? Jakože Matěj má papíry na autobus, to vím, ale že si to vzal od řidiče a veze kluky von, tak to je za mě neuvěřitelný. Takže už nám to hezky začíná. Navod přijedete do té zácpy, vybijou tady půlku baterky, protože určitě topěj, protože jim je zima. No to není možný. A Matěj nakonec jede sám autobusem. To snad není možný. Možný. Zajímavá informace je, že autobus má omezovač na 100 km za hodinu oproti kamionu. Kamion má 90, takže až vidíte autobus v levém pruhu, tak na něho to nenadávejte, protože on fakt reálně jede rychleji než kamion. Ale ještě, že můžu mít ten mobil, protože David sebral Davutovi mobil, nebo mu ho zakázal, a já teda nevím vůbec, ale koupit, karta, tak. Hele, hotovo. Ty Matěj, prosím tě. No. Mně tady přišel nějaký e-mail. To bude jízdenka asi, nebo? No jasně, ty asi moc vlakem nejezdíš, co? Hele, všechno ucpaný. Dostal za pár minut, mi to jede z hlaváku. Se to nestihnu, tak nemám šanci vyhrát, jo? Protože ten další vlak jede až za bůh ví jak dlouho. A já se k té věži chci dostat úplně ze všech nejdřív, jo? Protože si nemyslím. Hele, Matěji. Paní mě usmívala, promiň, tak jsem tě nevnímal. Jasně, ale Matěj, dvoumetrový chláp, jo. Myslíš, někdo zastaví prostě, já nevím jak. Musí, já třeba doufám, že mě někdo pozná, že mi zastaví, nebo já. To je jediná možnost, protože jako umíš představit, že někdo zastaví dvoumetrovýmu chlapovi, prostě u dálnice teďka, je jako divný. Tak vybírat si nemůžu, že jo, protože asi těch možností nebude tolik. Doufám, že bude někdo rozumnej a normální v úvozovkách, ale co to znamená, že jo? To fakt zvědavej, ale já to prostě chci vyhrát, jako já fakt mám takovou tu... Jsi soutěživý, jo? Já jsem hrozně soutěživý, já to prostě musím vyhrát, jo. Ale je mi jasný, že když to vyhraju já, tak jsem pohřbil prostě všechno, spalováky, elektrický auta, stop, úplně všechno, ale prostě já to prohrát nechci, jo. Ale tak já to vyhrát nemusím, pro mě je důležitý, jestli to dneska přežiju, tu cestu. Takže doslova za pár minut mi to jede. Já jsem teďka na IPáku, to pořád to všude stojí, ale měl bych to stihnout. Já budu muset hrozně rychle vyběhnout z toho autobusu a běžet přímo na to nástupiště a vůbec nemám ponětí, jak tam funguje. Ale musím říct, že tahle jízda autobusem mi tak nějak jako nevadila, no. Hele, držím palce, šťastnou cestu, moc krát děkuju za svezení. Taky, taky děkujeme, já se jdu stupovat. Tak, a já poběžím. Hele, tady je vánoční stromeček. Ale jak já se dozvím, odkud mi to jede do prčic? Mohl mít zpoždění, to přece vlaky normálně mývají zpoždění, ne? Tak co? Hele, Bohumín, ne? Beroun. Hele, Beroun, tam tu jsem právě přijel. Sakra. Jak si mám tady zorientovat, odkud mi to do prčic jede? Tam je nějaký vlak, všude jsou vlaky. Jo, proč zrovna já musím jít vlakem? Hele, tady Flensburg, 10.25, to bude asi ono ECčko, 6. nástupiště. Davide, to od tebe fakt nebylo hezký poslat mě hromadnou dopravou. Tak jo. David si sedí ve svém Gčku a jede si, jo. A já tady, abych hledal nástupiště číslo 6. Do teďka mi neposlali žádnou polohu, tak jsem psal vesmírnému mužovi a napsal jsem mu: Mirku, kde jste? Pošlete mě polohu. A vesmírnej muž mi odepsal. A jo, na co zas myslíte? Na co vy zas myslíte? Takže tohle je můj vlak, který mě odveze do Berlína. Samozřejmě první třída jak jinak. Pojďme se kouknout. Jak to vypadá, jestli je to prvotřídní? No, to teda rozhodně není. 36, 30, 31, 32. Tak tady budu sedět v protisměru jízdy, jo. Tak když je tady tolik lidí, tak přemýšlím, jak budu natáčet. Jo. Ještě otázkou je, aby si někdo nesedl na tohle místo. Takhle vypadá toaleta v první třídě mezinárodního vlaku Českých drah. Ale možná to mohlo být asi i horší, no. To je zase dobrý oproti ostatním, že oni už budou potřebovat na záchod, musí zastavit, já můžu za jízdy. Tak, ale už zase to zhlášení je v Kauflandu. Dámy a pánové, vítáme vás ve vlaku Eurocity číslo 170. Dobrý, by bylo dobrý, kdyby si jel ve špatném vlaku. 15 minut, je už normálně zima, já se musím připnout. 15 minut tady stojíme a
Zatím vůbec nikdo. Tak si ne. Tak si nechcem. Takže jdeme se snídaně na McDonaldu. A Davos ve svým nemůžem, vůbec se můžou najít, jde natankovat. No. Já nevím, co mám dělat. No. Tak snad si poraději, už mají dovoleno používat internet, tak se to bude v pohodě. Ty, já jsem tady na záchodě a zrovna mi píše David, že dal Davutovi normálně Zoe. Ten tam nedojede s tím Zoe, tyjo, tam, tam ani snad nemá rychlý nabíjení. Tam je nějaká 11 nebo 22, pidi baterka, prostě městský autíčko. A on mu to dá a zase udělá z těch elektrických aut prostě úplně něco. Ha, tohle mě štve, tyjo, ale bude to sranda. A Davutovi to teda nezávidím, no, tyjo. Zoe, tyjo, Davide, proč? Ale vůbec nechápu lidi, co tímhle tím jezdí pravidelně. Je prostě strašný, tyjo, prostě mačkat se na tak malým prostoru s úplně cizíma lidma, který jsem si nevybral, hele, když prostě budu chtít se setkat s lidma, tak někomu zavolám a řeknu, hele kámo, chci se s tebou vidět, tady jsou úplně cizí lidi. Dva lidi v tom vagónu chrchlají, jo, já bych si fakt nerad odtud odvez nějakou nemoc, ale když jsem u těch nemocí, tady všude běží nápis na obrazovkách, že v Německu jsou ve vlaku povinný roušky nebo respirátory, já nic takového nemám. A píše, že prostě v tomhle vlaku, jakmile překročíme hranice, tak na území Německa musí mít ND filtr, ne ND filtr, roušku, respirátor prostě. Tak já si jdu tady do jídelního vozu, jestli mi nějaký neprodají. Dá se u vás koupit nějaký respirátor, nebo dá, dá. Jo, tak, tak to jste moje záchrana, protože teďka jsem si všiml, že... tak černý, prosím. Co vám dám? 50 korun. Jasně, no to je v pohodě. Děkuju moc krát, lepší, že mě vyloučili z přepravy. Já se vám potom přijdu na obě, děkuju. Uf, jsem zachráněný. Za 50 korun respoš. Ten jídelní bus vypadá fakt pěkně, koukněme se na to. Takže to bude docela fajn. Ale stejně pořád nejvíc závidím Davidovi, který teďka sedí v autě, pohodlně si jede, prostě, ale Davide, tohle si vymyslel fakt dobře pro sebe. Ale říkám si, že prostě tomu Matějovi zastaví někdo, prostě dvoumetrový chlap u dálnice a vstupuje do Berlína. Teď to je strašně podezřelý, nebo podezřelý, strašně takový, nevím, no. Já bych mu nezastavil, ale držím mu palce, tyjo, je to sympaťák. Půl hodiny a stále nic a já už jsem fakt dost vymrzlej, takže začínám být trošku zoufalej, ale kameraman Kuba měl zajímavý nápad, že zkusíme BlaBlaCar a jestli třeba někoho tam nenajdeme nějakou spolujízdu, protože takže odjezd, tyhle fakt, tam je jedna jízda normálně, do Berlína, akorát tam nemá nikdo jméno. Je problém, já jsem zaregistroval jenom jedno místo a jedu s Kubou. Tak snad vás vezme, no. On říká jako, jak jdete? Já říkám, jo, jo, dobrý, dobrý, my tam jdeme. Hele, mám tady něco zastavit, přestaň prý nedá zastavit, takže musíme jít na druhou stranu někde, u nějakého parku, je prý ulice Opletalová, měla nějaký ukrajinský přízvuk nebo něco, já se doma je bojím, je to ženská, přesně to, co jsem nechtěl, tak mám prostě. Hele, vzhledem k tomu, že o 30 let vedle pořád někdo chrchlá, tyjo, tak já si radši vezmu respirátor, protože fakt nedat si odtud odnes nějaký nachlazení teďka během adventu. Tak využijeme jedné z mála výhod cestování hromadnou dopravou. Jsme výdeláku, ten je hrozně pěkný. A já se podívám, co dobrýho tady mají. No a mezi tím zavolám Davidovi, jak je na tom. No, tak on právě hovoří. Hele, mají tady snídaně, ale už je doba oběda. Takže tady svíčková za 269 korun. To je nějaký happy hours, to musím zjistit, kdy přesně to je. Už mi se úplně zbíhají sliny. Je tady kuřecí stehno bez kosti, kuřecí nudličky s porkem, salátky a mně se tady strašně líbilo i o tohle. Telecí pečeně na barevném pepři. Čočkový salát se zeleninou. A víte co, já o jídle v rychlíku z Prahy do Berlína udělám samostatný video, takže nezapomeňte dát odběr. Tak, a mě mezi tím volá David. Ahoj Davide, jak jste na tom? Jdeme se vykoupat, no. Ha, vy se jdete vykoupat? Kam se jdete koupat? Do
kam se klub. Počkej, ty si myslíš, že dojedeš do Berlína dřív a ještě se stihneš vykoupat, jo? Plně v pohodě, než by tam dorazil. Ty jsi blázen, ty jsi blázen, já už jsem skoro v Děčíně. Nevadí. Někde vykolejíte určitě. A zrovna si objednávám telecí pečení na barevném pepři s čočkovým salátem. Já jsem posílení z McDonaldu. Co tam, jo? Vám to normálně projela. Halo, halo, slyšíme se? Vy se to normálně projela. Ale my pojedeme malým broukem do Berlína. No. Já se dokonce vrátí, no máme někam za váma? Ach, dobrý, dobrý, dobrý. Poká. A jestli mluváte se ženskou, no, prostě. Ona to neprojela, jo. A říká, já mám černýho brouka, a jsem vlastně viděl, jak je černý brouk, tak říkám, vůbec se zastavila. Hele, takže ukrajinský přízvuk nebo něco takového prostě, mluví, nemluví česky ten člověk, nebo ta žena nemluví česky a stojí na druhé straně, tak jsem zvědav, co to bude, jdeme dolů, jo. No to je hezká ženská. To jste vy? Já vás zdravím, to jsem já. Já budu moc ráda, když si sednete tam vzadu. To vzadu, když si sednu, jo? Ano, ale to protože vidím, můžeme že jste velký. Okay. No tak nevím, jestli se vejdete, mě řekli jenom jedna stopa. Ale když chcete, tak to chce, já mám, protože jsme se vzpůsobili. Můžeme doba, jo, my se vejdem. Tak my když jsme... sklopíte tam, když dobře, a... tu hranolku od mojí vnuky. Má to někde kuforek a my jsme si měli věci, já jsem batok třeba. Tam mám zadko. Můžu, jo? Ano, je hrozně podobný. No tak jo, se dáme, já musím vás sedět vzadu, sakra mi to. Dobře, dobře, tak já se dám dozadu teda. Paní Anife. Maki. Anife. Já jsem si říkal, že jste mi povědomá, ale... Opravdu? No, jako... Já jedu takto do Berlína. Jestli to jste vy teda. Ano, jedu do Berlína. Protože moc Anife neznám. No, já mám, těší mě, ale já občas tak vyjezdím k svojí rodině do Německa. Máte rodinu na do Německu, jo? Ne, Slovensku nemám. Na Slovensku ne, já jsem už úplně z toho rozrušený. Já tady mám svoje... Jako chápete to, já si zavolám BlaBlaCar a mě zastaví Anife prostě. Já BlaBlaCar, vy jste se spletli, já jsem Flybaba. Sere, Jakube, jedem prostě, jedem, protože 30 tohle... 30 euro, abyste jenom věděl cestu. 30 euro, 30 ano, euro, tak to je v pohodě. 30 euro, cestu. Euro mám u sebe, klidně dejte, samozřejmě. Vy můžete úplně všechno. A já jsem myslela, že... No nic, takhle je to. Dejte i tohle dozadu, tady místa. Chcete to hned nebo až po jízdě, těch 30 euro? No, přejdem se to platit vždycky, prosím vás. Já mám v kufru ale peněženku. To nějak vy už se nebo já neutečem, jako. Stopnu, jo? Dobře. Já předem vám oznamuju, že musím si vyzvednout boty od mojej sestry, takže vlastně, jestli vám to nebude vadit na cestě, bychom se zastavili tam a vyzvedli jsme bude boty. Bude v pohodě, a kolik botů? Jedny, dvoje, troje? Já jsem si ji zapomněla tam před měsícem, takže vlastně mám jenom jedny svoje boty, musím si ji vyzvednout a pak potom můžu vás uhodit, kam budete chtít, jo? Dobře. Tak. Nás čeká první tankování. Tady s Aničkou, můžu ti říkat Aničko teda? Ne, všechny říkají Aničko. Tak s Aničkou jdeme poprvé natankovat a dokonce mám slíbený, že budu moci auto řídit, takže si aspoň vyzkouším, v jakém stavu to auto je. Chceme být první v Berlíně nebo? Ne, já musím být první v Berlíně. Já vůbec nevím, Kluci vyjeli jsme všichni stejně do Berlína, někdo jede vlakem, někdo jede autem, my jedeme, já jdu stopem vlastně s tebou. A... Ale on mě stopnul. No. A hrajeme závod dobrý nejdřív v Berlíně, no, tak nemůžeme se moc dlouho zdržovat. Takže boty v Drážďanech co nejrychleji a frčíme dál. Hele, to je docela vtipný. Tady mají vždycky dvě ceny jídla. Jedna je standardní a druhá je happy hours. Jo? Tam je rozdíl třeba u jídla i stovka. Tak jsem se ptal, kdy jsou ty happy hours? No a pan mi řekl, že dokud jsme v Česku. Takže jsou vlastně rozdílné ceny tady v tomhletom rychlíku nebo expresu, když si jídlo objednáváte v Česku nebo když si objednáte v Německu. No a třeba to, co jsem si objednal já, to telecí na pepři, tak v Česku stojí 200 a v Německu by to stálo už 300. Zajímavý. A už tady mám svoje telecí s čočkou a vařenou zeleninou, koukejte. Ale to vypadá luxusně, koukněte na to masíčko, jak je měkký. Plná paráda. Dojedl jsem desert. Jdeme volat Matějovi.
Mimochodem já přemýšlím, co si dám dál. Protože už jsem sice nasycenej, ale nechce se mi zpátky do toho vagónu. Tady se mi sedí mnohem líp, je to tady příjemnější. Matěj nám to nebere. Snad ho nikdo neunesl. Čau, tak co, stojíš, já jsem na tom, už jsem v Německu, ty stojíš někde u dálnice a čekáš, až někdo vezme, že jo? Jsi tam? Signál. Ale jako zněl, že je v pořádku, měl jsem o něj straho kluka, ale... Ahoj, tak co, pořád někde u dálnice a čekáš, ještě vezme nějaký klupatý kamioňák? Ne, kamaráde, až uvidíš, kdo mě nabral, tak neuvěříš, absolutně, vůbec. Nějaký nechlupatý kamioňák? Anička mě vzala. Anička? Anička, ano, přesně tak. Anička Dajdou? Aničkou, s takovou češkou, ne, to ne, ale s takovou češkou jednou, Aničkou. Ani, jako někdo, co, počkej, počkej, ne, ne, jako, počkej, někdo známej, nebo někdo koho znáš? No, trošičku známej člověk. Kvalně se poznáš, co si dáváš dojde, že si poznáš. Počkej, já to nechápu, ty jsi potkal někoho známýho? Hele, dal jsem si přes Blablacar, jsem si vzal normálně, jakoby, polujízdu, stopa, přijela, Jméno tam bylo nějaký prostě, já nevím jaký. Jméno tam bylo, já říkám OK. Volala mi Anička, že kde jsem, kde jsem si to prostě na hlavátku, někde jsem si dali strát. A 600. Se kterou jako někdo zná, ale uvidíš, nechci to. Ty jsi mě úplně zamotal hlavu. Jasně, jo, děkuju. Ne, teďka jsem v Německu, ale já furt přemýšlím, jako, že to je tvoje známá nebo všeobecně jako známá? Ne, všeobecně známá, moje známá to není. A to jo, takhle, já jsem právě pochopil, že je to tvoje známá, ta Anička. Já si vezmu stopáře. A frér mi řekne. Já jsem moc mluvila, mohl bych si taky dát tu svoji kamerku před vaši. To, protože frér taky pro jiné co natáčí. Já jsem vám chtěla natáčet poprvé v autě. Vy moc dobře víte, že já nenatáčím v autě. Mám mimochodem stoja. No takže vlastně, teďka, jmenuje se Matěj. To je tak hezké jméno, Matěj. A jak to je další jméno, druhý jméno? Horňák se jmenuju. Matěj Horňák. Oni si všichni myslí, kolik nemají času, že jeden se bude koupat, druhý jde někam na oběd. A přitom, podle mě, toho času tolik nemají, jo. Jako já si myslím, že mám fakt reálnou šanci to tím MHDčkem vyhrát. Já to nerad přiznávám, ale je to tak. Kdybych o Německu mohl říct jedno jediné slovo, tak by to bylo slovo šedá. Mně ta země přijde taková strašně uniformní, šedá, nudná. Mně se Německo nelíbí, no. V tomhle si myslím, že se třeba s Davidem neshodneme. Ale mě napadlo zavolat Davutovi, jak je na tom. Protože jestli má Zoe, který má jenom pomalý nabíjení, nemá šanci se do toho Berlína nikdy dostat. Nikdy. A mi to nebere, já se mu nedivím. Hele, já jet tímhletím autem do Berlína, tak to už nevezmu nikdy nikomu a nebavím se. A zvlášť za videm, který mu to auto dal, bych se nebavil. To je jako... Zoe. Městský autíčko s pomalým nabíjením, to je tak ideální, když jezdíte 10 km denně do práce a zpátky nabíjíte ze soláru, ale ne na cestu do Berlína, tyjo. Což bylo to, kdyby měl Teslu, tyjo, tak nestaví vůbec a na cestu zpátky by potřeboval 10 minut, tyjo, ale on má Zoe, tyjo. Má nějaký 22 kW nabíjecí výkon, možná 11 budu, co já vím, tyjo. A kolik má Tesla? 200, to má 10x pomalejší nabíjení než Tesla a asi 30x menší baterku. Ne, tak 3x menší baterku. My už tady motáme hned u Drážďan, potřebujeme koupit vánoční čepice. Jinak myslím si, že Davut a vesmírný muž nedojedou. Už je tam hádají u nabíječky a čekají na majitele a takové věci. Takže oni vlastně dojeli do Kralup a myslím, že tím končí jejich příběh, že pro ně pojede odtahovka. Ale my všichni pokračujeme dál, Matěj teď jel kolem nás na dálnici, oddělil se akorát, jeli dál a my jsme tady seděli v Drážďanům. Ale Matěj má taky nějakou zastávku.
No to je pěkný. Takže stojíme. Teďka v němčině hlásili, že je nějaká technical stau, nějaká technická zastávka, zácpa, prostě výluka, stojíme. Blbý je, že já jsem myslel, že budu mít náskok. Měl jsem tam nějakých, no za hodinu. No, a teď jsme tady někde. Tady to je snad ještě hnusnější než zbytek Německa, to je z obou strán. Přátelé, já jsem s Aničkou v Drážďanech. Anička se tady prostě musí něco vyzvednout. Já jsem z toho strašně nervózní, protože já ten závod chci vyhrát. Plešoun ten je taky v Drážďanech vlakem, ale samozřejmě ten vlak není úplně nějaký extra rychlík, takže si myslím, že tam nějaká šance je. A David, ten se bude někde s dětma ještě zastavovat, podle mých informací, takže bychom to snad mohli zvládnout. Anička si potřebuje něco vyzvednout a pak zase frčíme dál. Ale už tu stojíme asi 20 minut. Se ozývají nějaký rány, tak snad, že bychom konečně mohli jet. A nebo taky ne, no. My jsme najde za Aničkou a vzala mě do takové restaurace, kterou jsem nikdy neviděl. Máte tady uprostřed stolu display, na kterém si normálně objednáváte co a jak. Nebo jdeš tam vidět. A jdeme si něco objednat, no. Si objednáte, co chcete. Třeba chceš burger nebo to, takže tady to máš takhle. Objednáš si to tak. Jasně. Okay, já budu se tomu soustředit. Jako v Mekáči prostě. Tak Prago Strasse, takže tady dělají výborný teriyaki salát. A mladý pan Matěj má výborný moment, já pokážu. Koleslav salát a jeho burger. Vypadá to nádherně a my se jdeme najíst. Train ride to Berlin. If you have any further information, we will inform you as soon as possible. Takže jsme popojeli pár metrů. A už zase stojíme tady, když jsme úplně v poli. A já jsem tak zoufal, když jsem začal pracovat tady ve vlaku. Hrozný. Hele, já jsem měl strach, že celý den nebudu řídit. A koukněte, tady je ovládací panel. A asi, když má prostě cestující chuť něco ovládat, tak si to tady může zkusit, jo. Tak přemýšlím, že bych tady něco pomačkal, že bychom třeba jeli rychlejš, protože jak jsme teďka stáli dvakrát v poli, tak nás jsme nabrali nějaký zpoždění, jestli bych to nemohl, třeba nějaký turbo. Asi ne, ale co? Já radši půjdu do jídelního vozu, ale koukněte, jak jsme přijeli do Německa, nastoupila hromada Němců a už to obsadili, jo, takže je vidět, že Němci asi mají trochu víc peněz. Tak, objednal jsem si plzničku, mají tady točenou Plzeň, happy hours 49 a ve smutné hodiny, to znamená, jakmile vlak překročí hranice s Německem, tak 79. Dávat jídlo si nebudu, protože tak nějak tajně doufám, že nás David pozve na nějaký pořádný dlabanec v Německu. 79. Já zase strašně známý youtuber, když řeknu, že to pivo je dobrý, dáte mi to za půlku. No to určitě ne. A zkusit se to muselo, tak to nechte na 100. Díky. Já děkuju. Jsem zkusil využít svůj vliv a slávu a ušetřit trochu peněz, ale nevyšlo mi to. Možná kdybych řekl, že se ta hláška o tom pivu, že je jako tady fakt dobrý, objeví i ve videu Davida Kuberta, tak možná bych to dostal i zadarmo, jo. Ještě asi nejsem tak jako slavnej, no. Ach jo, vždycky ty nárazy do reality, střety s realitou, bolí to. Mně vždycky přijde, že ty Němci všichni vypadají tak strašně smutně a stejně. Za oknem šedo. Prostě Německo, depka. Tak tady je východní Německo. Vůbec mi nechybí. Ty jsou ty autobazary, jako hele. To jsou auta jak z minulého století, dvojkový oktávky. Mercedesy starý. No. Oni tak jsou prostě, oni to znají, tak ty auta taky furt kupují. To je úplně jiná doba tady. Si tam pojedeme tudy. To jsou silnice jak u nás. Tak se tam podívat na vánoční čepice. Jo, jsme tady.
Stau am Zug. Das war zu dieser Zeit etwa 37 Minuten später unterwegs als geplant. Wir werden Berlin-Ostbahnhof unseren nächsten. Tak právě hlásili, že budeme mít zhruba půl hodiny zpoždění. I tak si myslím, že bych to pořád mohl vyhrát. Jedeme 150, tady píšou, a co je super, že tady v tom jídelním voze nemusím mít na sobě tenhle ten hadr. Němci jsou fakt líbí s tím hadrem a s těma všema nařízíme. Hlavně oni to dodržují, oni jsou jak stádo, oni jsou jak ovce. Jim prostě vláda řekne, bude to tak a ono to tak fakt je. To je prostě hrozně nemocný, úplně chorý. Volá mi David, tak nevím, co se děje. Tady jsme na té farmě, kde měli tu nabíječku vedle té dálnice a s majitelem, který to tady umí rozběhnout, a toho to s tím nekomunikuje. On tady má Tesla nabíječky a nabíječku Tesla pro normální auta, ne Tesla. No, no. A vypadává chránič pořád. A vedle prý nabil bavorák a to šlo bez problémů. Nevím, no. Takže jediný, co jsme našli v německém krámu, jsou výzdoby, jakoby čokolád na Vánoce, ale jinak tady vlastně nic neprodávají. Takže asi Němci přestali držet Vánoce, no. Ty vole, to je teda závod. Sedět si ve vlaku na zadku, popíjet pivo. Davu co prý nemůže nikam dostat, jo. Bude ty auta elektricky milovat ještě víc než předtím. Vy si možná myslíte, že na tom je nejlíp z nás všech David. Jasně, jeho G-čko, 6 litr, stojí před nějakým akvaparkem a on si užívá umělý vlnobytí. Ale nejlíp jsem na tom já. Já totiž sedím, nic nemusím, popijím pivo a ještě koukám, že tahle lokomotiva má trvalý výkon 6400 kW. Jo, takže vlastně jdu elektromobilem. A kdyby to někoho zajímalo, tak 6400x1,36 je skoro 9000 koní. Davide, tolik v tom G-čku určitě nemáš. Takže nejlíp jsem na tom já. A hlavně vyhraju. Tropical Island, už se blížíme. Všimněte si to, jak jsou tady křivý stromy. To vůbec nechápu. Jako kdyby to bylo celý z náletu. Nikdy jste neviděl les. Takhle strašidelný. Z tak křivých stromů. Oh, wäre sonst ganz gut, wenn Sie uns einmal durchlassen würden. Dankeschön. Jasně, Německo, roušky, policajti, nuda, šeť, řád, práce. Denní hosti a tamhle na přespání hosti. Už je vidět, jak je to velký. Takže vstupný na hodinu pro 3 lidi, 122 euro. Taky není úplně málo, za 3000. Víme, jak to je vypadá. Teď jdu tady natáčet sliknutý holky. Pojďte, tady se převlíkne. Ty je blám, z toho by byl stůl. To chci jako stůl doma. Jsi aspoň potkám s mýma dětma. A v Thajsku. Takže vystupujeme. Tak vlak má nějakých 40 minut zpoždění, ale stejně si myslím, že tady budu úplně první. A vystupuju na jiné stanici, než jsem myslel. Je to východní nádraží. Chtěl jsem původně vystoupit na hlavním nádraží, ale ona ta televizní věž je tak nějak mezi východním nádražím a hlavním nádražím, takže by byl nesmysl to přejet a pak se vracet. Takže teď musím jenom pochopit, jak se tam dostat, možná si udělám procházku, protože mě vážně cesta hromadnou dopravou vůbec neláká. Vůbec. Už jsem se jako dneska naseděl s cizíma lidma dost, takže přemýšlím, že bych ty 3-4 kiláky si dal radši malou procházku. Ježíši Maria, tady je to hnusný. Koukněte. Jo, takhle nějak si představuju Německo. Až tohle uvidí náš soused Lumír, který miluje Němce, který miluje Německo, zvlášť teda Bavorsko, tak nejsme v Bavorsku, tak už mi nepůjčí ani sekačku. Co nepůjčí sekačku? Ten už ani nepozdraví. Ale já fakt to Německo nemám rád. Hele, to je nádhera. Hrozně depresivní město.
Na druhou stranu, já jsem rád, že jsem v Berlíně, protože já se autem velkým německým městům vyhýbám, to jsou samý ekoplakety a podobné nesmysly, takže když jsem se sem dostal vlakem, tak je to fajn, ale přímě řečeno si nepřiju vyhrát, no, nejlepší by bylo, kdyby vyhrál David, protože ten zastupuje auta, nepočítám teda Davuta s tou parodií na elektromobil, kterou dostal, ale není dobrý, abych vyhrál já, když jsem jel Sockou. Hele, a tamhle je, já nevím, jestli to vidíte, ale já už ji vidím tu věž, tak aspoň vím, kam mám jít. Mě hrozně baví ty německý semafory. Koukněte se na to. Ten panáček jakoby říkal, halt jedna bezvýznamná občanská. Ale ty havraně tady, to je strašně depresivní. Jo, kolik jich je. Ale jsem 15 minut od věže a zatím to nevypadá, že by se někdo z kluků měl blížit. Prčic, já nechci vyhrát. Jako chci, ale nechci, aby vyhrála Socka prostě. Musí vyhrát auto, ne? To je jasný. Co teď? Za pár minut se dotknu téhle věže a vyhraju tenhle závod. Tohle je Alexanderplatz, jestli se nepletu. Já, Alexanderplatz. Tak jo, jsem právě teď u televizní věže. A jdu si pro vítězství. Na druhou stranu, dokud nebudu úplně u ní, tak jsem ten závod nevyhrál. Já zavolám teď hned Davidovi, jestli není někde tady poblíž. Protože já bych si hrozně přál, abych vyhrál já, ale ještě víc si přeju, aby vyhrálo auto. David to nebere. Snad se neutopil někde v tom akvaparku. Šajze kace. Zkusíme Matěje s Aničkou, nebo s kým to jede, nebo... David mi to nebere. On je podle mě stále v Tropical Islandu. Ty vole. Ten to nebere vůbec nikomu. Dobře. OK, tak jo. Tak, čau. Zatím, čau, čau. Tak jo, blíž. Už se k té věži asi dostat nemůžu. Takže už jsme v Berlíně. Mám pocit, že Plešatej už je už dávno u té televizní věže. Matěj někde na cestě. Tak se toho za chvíli sejdeme. No. Docházíme benzín. Musím natankovat. Posledních 50 km už to potom nepíše, kolik tam je dojezd. Pojďám si, kolik jsem měl spotřebu. Nějak úplně pomalu jsme nejeli, no. Já se s dětma jsem nejel úplně pilu. 17,4 mám spotřebu. To je OK za mě. Ty vole, tak kde jsou ty? Už mám v sobě druhou skleničku vína. Kubrt, Davut, ani Matěj nikde. To je to, že právě lípá. Jakože výrazně líp. Ale vše je tak stejně široký ulice a tak, jako. No, to je hezký město prostě. Nemám problém s Berlínem. Jsem musel dít věci, že byla ta... Ale tam je ta věž, ale... Už jdím věž, děti, hele. Ale dneska nebude nic vidět vlastně. Už to točím, jenom aby si věděl. Takže mě moje na sociální síti, jenom abyste věděli, už jsem tady Segra mi dala moje boty, dala mi taky něco kapání, já jsem mi dala svíčku, dala jsem to, jenom se políbíme a zase pokračuju zpátky. Bang, dur, martek, merba nepočík, nebele, nebele. Jsme dorazili. Čau. Takže jsem druhej. Ahoj, jsi druhej. Jsem druhej. Ahoj, ahoj. Jaká byla cesta? Máme hlad. Se nedivím, sedem k většímu stolu. A kde mám vás uhodit? Uhodit, kde máte? Ano. Za 400 metrů budeme tam. A vy potřebujete se dostat na tu televizní věž? Přesně tak. Tam je kavárna a já mohla bych s váma nahoru taky? No klidně můžete. Já myslím, že kluci budou moc rádi. Jaký kluci? Ty, co jste... Ty, co s nima jedem ten závod. Když si myslím, že budu ten poslední, který přijel. Stopařku. Stopařku. Jo, tu. Stopařku, tu. Tu mi odvezla stopařku.
Jo, tu slečnu, co tě vezla, no jasně, vem jí sebou, jestli chce jít, taky bude sranda. Já ji vezmu, já jsem to slíbil, že vás já jsem se zvládne s klukama, když jsem jí takhle jako využívat. Okej, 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 tak jo. Jsme tu a čekáme, čau. No ahoj, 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 čau, ahoj. Tak jsi třetí. Ne, ta utíká. Hele, to, a to je ta Anička, co tě vezla. Já vás znám od někud. Fakt jo, tak to se známe v tom případě. Je to Anife? Dobrý den, mě taky těší. Fakt, ty jsi stopl Anife, jo? No, tak to je nejlepší řidička. Já jsem plešatý. Já jsem jenom plešatý. Ale já to vidím, že jste plešatý. No, moc mě těší. Ale to další? Já jsem prostě jenom plešatý. Jo, vy jste plešatý. Jenom tak. Takže děkuji, papa. Nashledanou. Takže jak dopadne dnešní challenge? Neboli závod? Kdo dorazil první do Berlína? Kdo to vlastně teda vyhrál dneska celý? Hele, já si myslím, že jsem sice dorazil první, ale nevyhrál jsem, protože, hele, jak jste na tom, chlapi, utáhaný, zničený, nebo... Já jsem bomba, já jsem se zaplaval, vysprchoval jsem se všecko, tyvo. Naprosto výborný. Já jsem odpočinul lehátku. Já jsem úplně hotovej, já už v životě nechci vidět vlak, jo, takže já, i když jsem dorazil asi o 10 hodin dřív než oni, jo, tak se považuji úplně za, jak je antivítěz, pro herce, prostě já jsem úplně jako na posledním místě, já nemám sílu už ani mluvit, jo. Takže jsme to vyhráli my s Matějem. Takže co z toho plyne? Nejezděte sockou, ani elektroauty, Davon vůbec nedojel. Takže... Protože žádný elektroauto a žádná socka, žádná doprava. Ne, žádná socka, žádný starý elektroauto, jo? Chceme vám teďkon popsát krásný Vánoce. Všechno nejlepší, buďte na sebe hodní, mějte se rádi, protože o tom svátky jsou. Petře má furt něco v puse, já se můžu pomoct. No, já něco vám řeknu, počkejte, neberte mě takhle zblízka, já se cítím strašně trapně. Tady můžete mě vzít od těch lidí daleko, takže vlastně važte si lidi, kteří máte kolem sebe, jo, a buďte hodně zdraví a trpělivě. Hele, a já k tomu asi nemám moc co dodat, protože chlapi a Anife to řekli prostě moc pěkně. Hele, hlavně si važte toho zdravíčka, buďte o Vánocích s rodinou, nepracujte, mějte se fakt hezky a mějte se rádi během těch Vánoc, aspoň během těch Vánoc, jo, ideálně během celého roku. S klukama jsme se bavili, že výdělek z tohohle videa každý z nás podaruje na něco dobročinného, co kdo z nás uzná za vhodný. Takže samozřejmě to asi nějaký... Každý si to zveřejníme na konci videa, na kterou charitu to věnujeme. Obvěnujeme to po ten nejvíc výdělný období, což bude třeba ten první týden, tak každý to věneme na nějakou charitu a teď vám ukážeme, na kterou charitu jsme to ukázali. I na svých Instagramech potom ukážeme, jaká to třeba byla částka. Takže chceme říct, tohle video je celý potom, že ty peníze rozdáme dál mezi vás, takže když chcete udělat radost víc rodinám, tak se mi podívejte klidně víckrát, sdílejte ho, doporučujte nás, protože my jsme trošku youtubeři jinak. Ahoj! Přátelé, to bylo naše společné video, nezapomeňte dát odběr a dejte mi určitě do komentářů vědět, jestli máme společně s klukama točit další videa. No a co se týče té charity, tak já jsem se rozhodl, že všechno, co tohleto video vydělá na YouTube za první týden, tak věnuju na patrona dětí. A o tom, kolik to bylo a na co konkrétně nějaký projekt jsem to daroval, vám dám vědět po novém roce. Přátelé, mějte se krásně, nádherný svátky a těším se na vás u dalších videí.